Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes je naše téma aby. Aby je spojka, to znamená slovo, které spojuje dvě věty, které normálně najdete mezi dvěma větami. A proto před aby normálně píšeme čárku. Je to spojka, před kterou obvykle píšeme čárku. Čárka není jenom nad písmeny, ale taky mezi dvěma větami. Aby používáme ve dvou hlavních typech vět. Jedny věty můžeme nazvat objektové nebo předmětné. A druhé věty, druhý typ vět, můžeme nazvat účelové. Jaký je mezi nimi rozdíl? Objektové věty odpovídají v podstatě na otázku co. Co někdo řekl, co někdo chce a podobně. Účelové věty, účel to je něco jako smysl, něco jako důvod, příčina. To znamená, že účelové věty odpovídají na otázku proč. Hned vám dám nějaké příklady a uvidíte, jak konkrétně se aby používá. Ještě bych teď trošku promluvila o formě. Slovo aby není vždycky ve formě aby. Záleží na tom, jaký je subjekt té druhé vedlejší věty. Jaký je subjekt věty objektové nebo účelové. Jo, pozor, druhé věty. Napíšu věty s aby. To znamená vedlejší té druhé. Jestli je subjekt já, potom ta forma bude abych. Dám tady do karty odkaz na video, kde mluvím o kondicionálu, protože to slovo aby se chová jako slovo kdyby nebo jako slovo by. Ty koncovky jsou stejné. Tak nejdřív napíšu všechny osoby a potom formy slova aby. Tak já, ty, on, ona, ono nebo to, my, vy, oni a oni, ona. Tak. Takže tady máme teda na konci ch pro já. Jestli je subjekt ty, forma aby je abys. Pro on, ona, ono je aby, tam se to nezmění. My, abychom. Vy, abyste. A oni zase jenom prostě aby. No a sloveso potom bude
v kondicionální formě, nebo to vypadá jako minulý čas, takže plus sloveso s koncovkou. A teď to bude l, la, lo, nebo plurál li, a taky existuje forma s y. Tady můžu udělat poznámku, abyste věděli, takže l to je mužský rod, singulár, jednotné číslo, la to je ženský rod, singulár, anebo střední rod, plurál, množné číslo, lo to je střední rod, singulár, ono, li to je mužský rod, životný, v plurálu, ale hodně se to používá taky, když řeknete my nebo vy v množném čísle. A ly to je buď mužský neživotný v plurálu a nebo ženský v plurálu. Ale to je důležité jenom když píšete. Jestli mluvíte, tak potřebujete l, la, lo, li. A není důležité, pro který rod. Pro střední rod lidé taky hodně používají tu formu li. Co se týče formy, v hovorové řeči můžou lidé říkat například aby jsem, nebo aby si, nebo aby jsme. To není spisovná forma. Jestli chcete mluvit jenom s kamarády, tak to je OK, když s nimi mluvíte neformálně, ale jestli chcete umět dobře česky a mluvit formálně, tak tohle jsou ty formy, které byste si měli pamatovat. A píšeme to dohromady všechno. Tak a teď se podíváme na věty takzvané objektové. Tyto věty následují obvykle po nějakém slovese řeči. Někdo něco řekl nebo někdo něco chce od druhého člověka. Takže jsou to slovesa říct nebo říkat. A když píšete celou tu větu nebo říkáte celou tu větu, tak nezapomeňte, že toto sloveso nebo obě dvě ta slovesa, tohle je perfektivní, to je imperfektivní, se používají s dativem. To znamená komu, dativ, a potom je aby a podle subjektu té druhé věty, ten člověk je asi taky vyjádřen zde, potom bude ta forma abych, abys, abyste a podobně. Další sloveso, které je taky s dativem, je například doporučit. Takže doporučit je perfektivní, to uděláte jenom jednou, nebo imperfektivní doporučovat. Zase komu, aby. Ještě jedno sloveso s dativem teď bude poradit. Takže poradit, perfektivní, dneska začínám perfektivními slovesy. Imperfektivní je radit. Komu? No a některá slovesa můžou být s akuzativem, například poprosit nebo prosit. Koho? Akuzativ. Aby. A stejně tak formální
forma nebo formální synonymum tohoto slovesa, to je žádat nebo požádat. Zase koho? Akuzativ a věta s aby. No a ještě si napíšeme sloveso chtít. Chtít, jestli tam chcete vyjádřit tu druhou osobu, tak není dativ, není akuzativ, ale je předložka od plus genitiv. Tak, takže tohleto je forma a teď bych vám ke každému dala nějaký příklad. Takže například profesor řekl studentovi, aby přišel na konzultaci. Takže subjekt této věty je on jako student a proto tady aby nemá nic dalšího a je tady mužská forma. Není to proto, že to řekl profesor, ale že to řekl studentovi. Kdyby to byla studentka, bude to profesor řekl studentce, aby přišla na konzultaci. Tak, další. Doktor mi doporučil, tak teď bude subjekt já, abych nepila alkohol. Takže já žena, proto je tady ch a nepila. Tak, kdyby to doporučil například pacientovi, doktor doporučil pacientovi, aby nepil alkohol. Další, poradit. Tak, teď bude subjekt první věty já, například poradil jsem jim, to znamená nějakým lidem, například sousedům nebo kamarádům, aby si koupili nové auto. Tak ve druhé větě je subjekt oni. Takže tady aby bez změny a koupili je v plurálu. Další, prosit nebo poprosit. Například poprosili jsme tě. Takže subjekt první věty je my a subjekt druhé věty bude ty. Tak poprosili jsme tě, abys nám pomohl. Aby tys pomohl nám. Tak, žádat nebo požádat, zase akuzativ, takže například požádala souseda, aby ji nerušil. Možná, aby stišil hudbu nebo aby nebyl tak hlučný. Takže požádala koho co? Souseda. Tady je subjekt ten soused. No a nakonec chtít.
Například šéf chce od kolegyně, aby pracovala přes čas. To znamená, aby pracovala víc, než je normální pracovní doba. Takže tady máte příklady takzvaných objektových vět a můžete vidět, že obvykle subjekt první a druhé věty je odlišný. A teď se podíváme na věty takzvané účelové. Účelové věty tedy odpovídají na otázku, proč někdo něco dělá. Na rozdíl od těch vět takzvaných objektových, obvykle je předmět stejný v obou částech věty, jak za chvíli uvidíme. A tohle jsou věty, ve kterých rusky mluvící často dělají chybu, že v té druhé větě s aby nechávají infinitiv, protože to je to, jak to funguje v ruštině, ale v češtině to je chyba, v češtině to je špatně. Tak já bych teď tedy pro každou osobu napsala nějakou větu a možná začneme trochu jinak než obvykle. Není to v tom pořádku já, ty, on, ona, my, vy, oni. Tak, proč já něco dělám? Tak například učím se anglicky, abych našla dobrou práci. Takže v obou větách je subjekt já, tady je přítomný čas, ale po aby je ta kondicionální forma. To znamená abych plus sloveso jako v minulém čase nebo jako v kondicionálu. Já jsem žena, takže tady je la. Další. Běháme, abychom byli fit. Abychom byli zdraví. Takže my běháme a proč? Abychom my a byli množné číslo li na konci. Samozřejmě je možné říct taky běháme, protože chceme být zdraví. Ale slyšíte, že tahle ta varianta je kratší. Abychom byli fit, protože chceme být fit. Další on například chodí brzo spát, aby mohl brzo vstávat. Opět je možné to vyjádřit pomocí protože. Chodí brzo spát, protože musí ráno brzo vstávat. Trochu jinak, musíte tam změnit to sloveso, ale je možné to přeformulovat se slovem protože. Další, co dělá ona, například tvrdě pracuje, aby si vydělala hodně peněz. Tak zase, aby, protože to je ona a vydělala ženský rod. Jestli je sloveso s tím slovíčkem se nebo si,
je to slovo na druhém místě a musíte dávat pozor, protože pro osobu ty tam nebude abys si, ale bylo by aby sis, anebo aby ses. Dám vám odkaz na video, kde o tom mluvím. Tak oni intenzivně trénujou aby vyhráli olympiádu. Například. Nebo nějaký turnaj, nějakou soutěž. Takže oni trénujou, aby oni vyhráli. Takže nelze říct, intenzivně trénujou, aby vyhrát olympiádu. To je v češtině blbost. Tak ty například, může to být i otázka, posloucháš podcasty, abys lépe rozuměl česky? Jo? Cíl je rozumět lépe česky a co proto člověk dělá? Poslouchá podcasty. No a nakonec ještě vy. Díváte se na tyto lekce, abyste se naučili gramatiku. Českou gramatiku. Takže, jak jsem řekla, obvykle je subjekt stejný v obou částech věty, ale nemusí to být vždycky. Například pomáhám ti, tak napíšu to tady dole, pomáhám ti, aby ses naučila dobře, tak třeba jiné slovo, německy. Nebo kontrolujeme pracovníky, aby bylo všechno v pořádku. Nebo aby dobře pracovali. To znamená, subjekt první věty je my, ale subjekt druhé věty je v tomto případě všechno, nebo ono, anebo to můžou být ti pracovníci. Tak, doufám, že vám to pomohlo a doufám, že teď rozumíte, jak ty věty s aby používat. Takže já to tady ještě podtrhnu. A jestli máte nějaké otázky, tak prosím pište do komentářů pod video. Jinak je to, myslím, poslední video před Vánoci, takže vám přeju krásné svátky a ještě příští týden před koncem roku bych přidala další 3 videa a tak bychom tento rok spolu prostudovali krásných 100 dní s češtinou z úrovně A1 a A2. Ještě nám zbývají věty se slovíčky že nebo ať. Ať se používá podobně jako aby, ale jenom v těch objektových větách, ne v těchto účelových větách. No a potom budeme trochu mluvit o
nepřímé řeči a taky o vokativu. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte. Můžete mě podpořit přes PayPal a nebo taky přes Super Thanks a nebo se stát mými patrony na Patreonu. Děkuju moc a přeju vám krásný den. Naschledanou.